Hlavně koukejte, může tam být ta tarantule, jo? Ne, nehovor. Hovorí. A jak uvidím tarantule, tak už jsem zlatý střechu, že vidím oceánu. Co se týče pavouků na ostrově, tak mám tak jakoby zmapovaný, že oni celkem se nás asi bojí a žijí jako v těch listech tady a není to jako, že by asi útočili, myslím si, že mají o strach. Ty vole, ten je vole, hajzo. Kde co? Ještě jsme našli dva pavouky, celkem velký jak dlaně, taky to úplně nepřidá, pojďme si to říct. Chceš klacek na něj? Taky jsme odhořavým klackem. Tady je, počkej, nějaký klacek. Bacháč se ti nezlomí, může ti dát lepší. Jo, nevidím. A já to musím zjistit, bohužel ho musím zabít. Dobrý, tak tam už nespím. Ani já, ty vole. Si vem, že takhle spíš s otevřenou pusou. Jsme na něj měli hodit kámen. A večer ti vlaze do pusy.